Jana Kocojová, co si myslíte o tom, že ministerstvo nepřipravilo podmínky na to, aby vykonávala znalecká činnost? Nejsou jazytka online systém prostě nic a když se, do toho, když se to nedodrží, bude velká Já Janí, já si myslím, že se vracíme pořád k tomu stejnému. Vracíme se k fungování ministerstv. se, vracíme se k legislativnímu procesu a vůbec té přípravě legislativního procesu. A já si myslím, že to je jedna, jedna věc s druhou o fungování státní zprávy kdy tolik úředníků a tolik zaměstnanců samozřejmě, kteří jsou a teď, teď ve zajímavé ministerstva a já teď vezmu home office, o kterých já, já kolikrát čtu, že, a to bylo naprosto něco šíleného, že podnikatelka, která volala, myslím, že na vživnost, říkala, že jí za video, pověděli, že má home office a nemá počítač, tak jí zavolá příští týden. Home office není dovolená, home office je o tom, že přesunete pracovní činnost na doma. Já jsem to měl třeba párkrát v práci, zejména pak u celní zprávy, kdy samozřejmě nebyl to covid, ale někteří lidi chodili, že by home office chtěli. A já jsem ho samozřejmě úplně neuznával, protože jsem byl spíš přítelem toho, že jsem měl ty lidi radši nějakým způsobem kontrolovat a samozřejmě to, co ti lidi odvedou za práci, jakým způsobem práci dělají, tak si myslím, že vy tady popisujete úplně přesně to stejné. Nejsou razitka online systém prostě nic. Je to o fungování státní zprávy. A možná dneska to pan Babiš, premiér, dneska to řekl, já jsem ho sledoval teda v debatě na, na CNN, já nevím, jestli jste to sledovali. Bylo to očkování, samozřejmě o covidu, já nevím o čem všem, ale já si z toho odnáším z té jeho debaty dneska jednu zásadní informaci, kterou on tam sdělil. A to byla ta, že stát se nedá řídit jako firma. A to je celou dobu to, co my říkáme, já... Já jsem říkal, že když pan Babiš říká, že stát je firma a že ji bude řídit jako firmu, tak prostě to byl nesmysl. A tady na těch věcech to vidíte. A vidíte, toto jsou ty zakázky, které, které tady upozorňujeme, vody a jak tady byly. Jsou to zákony, které jsou spackany, které jsou, které jsou nedotaženy, není příprava na to, na, na jednotlivé zákony, které jsou přiběny. A je to jenom o fungování státní zprávy. A když vezmete, že za státní zprávu, za platy, se platí nějakých 210 miliard. A to, co v médii bylo, že letos se má nabrat dalších 7 tisíc úředníků, nějakých dalších 35 miliard, tak by to mělo být sakra někde vidět. A mělo by to být zejména v tom fungování. Až se mnou nechcem. A mohli mě říkat třeba, že já jsem byl přísnej, byl jsem, oni kolikrát říkali, asociál, kolikrát jsem kontroloval. Je důležité, aby, aby státní úředníci fungovali, aby fungovali pro občany a měli by si z toho odnést jednoznačně věc. Jestli jsem placen z daní občanů, tak bych pro měl i fungovat. A to by tak mělo být. Takže jestli vám to je ani stačí, já vím, že naštvu třeba kolik hrozně lidí, ale prostě podle mě to je jednoznačně tak.